Spousta z vás ze mnou bylo, že vůbec nevíte, co s tou ročníkovkou, jak na webovou stránku, co vlastně, co máme takhle dělat. A tak jsem si řekl, že bych mohl pomoct, protože aspoň tak trošku tuším. Takže nejprve si řekneme vlastně, co máme mít připravené na tu další hodinu, tak materiály, protože samotnou webovou stránku jsme měli dělat až v hodinách. Jednou z věcí, které si máme připravit doma na ročníkovou práci, je grafika do záhlaví webové stránky. Grafiku můžeme samozřejmě připravit na programech a podobně, ale kdo s tím má zkušenosti, tak bych asi doporučoval použít program Photoscape, který je opravdu hodně jednoduchý a zároveň to opravdu umí opravdu dost. Takže půjdeme do editoru. Tohle je obrazovka po spuštění, která se nám ukáže. Půjdeme do editoru. Vybereme si tady, najdeme si fotku, kterou chceme použít. Já vezmu třeba ten balón. Teďka má to být záhlaví, co znamená, že tam je pouze tenký proužek z toho. Takže ji ořízneme. To je v záložce krop. A nechám tady volný ořez, protože kdybych dal nějaký poměr, třeba 1:1, tak to je čtverec. A nezměním to. A já chci, aby to bylo úzký, takže dám volný ořez. Dám ořez, protože nepotřebuji žádný přesný poměr. Takže takhle. Oříznout. Jdeme do objekt a teďka tam na to přidám text. Samozřejmě by bylo možné ten text přidat i pod to, potom až HTML, obě má své výhody, k tomu se ještě dostaneme. Akorát teda někdy pak, jak znám, tak to pak dopadne nějak takhle. Takový zelený hnusný nápis, když to neudělá to, ale to záleží, jak kdo s tím hraje. Takže s těma barvama opatrně. Ale samozřejmě dá se to napsat i pod to, potom HTML. Nemusí to psát přímo do obrázku, ten název. Zase výhoda je, že tady musíte použít jenom písma, takový základní Arial, Time Machine Roman, možná Calibri ještě. Ale tady si můžete použít jakýkoliv písmo, ještě dáte do obrázku, který najdete v počítači. Takže si ukážeme, jak to dám do toho obrázku, to je tady to tlačítko text. Tady mám text připravený, tady beru písmo, tady napíšu text, který tam chci dát. Velikost, budete to možná mít nějak takhle malinkatý. Ale to ničemu vůbec nevadí, protože tady můžete jít ještě do větších rozměrů, protože máte pouze tady. Podívejte, OK, potvrdím. Mám tady jenom teda tenké ohraničení, 2, on to skoro není vidět, ale trošku to tak vypadá to líp opticky. Takhle to roztáhnete. Máte to, to je mimochodem moje písmo, Dravec Script. To se normálně použít, jo. Takže takhle nějak. Ještě to prostě to spojíme, aby se si můžeme dal hýbat. A můžeme to uložit třeba na plochu. A podívejme se teďka, jak to vypadá v samotném HTML dokumentu. Tady vám ukážu. Takže tady vidíme, jak se to chová, když to použijeme. Vlastně, že dáme, nastavíme u toho obrázku, aby se roztahoval jak šířka, tak výška 100% do toho rámu horního. A potom jsem tady ještě pro ilustraci i text normálně HTML, abyste viděli rozdíl, jak se to chová jinak, když budu měnit velikost. Takže víte, že když obrázek je 100%, tak se takhle mění. Jeho výška se nemění, protože tady jsem ten rám zadal jako prostě 150, myslím, nebo kolik pixelů, takže není pohyblivý ten rám. A tady už jsem ho zamkl, takže se ani rám měnit. Takže výška se nemění, akorát šířka, vypadá to tak všelijak, jak vidíte. Když jí budu tou stránkou, tak to vypadá tak prostě. Právě vidíte rozdíl, jak se mění ten obrázek, jak se dostahuje a různě mění. A ten text, který tady je napsaný na HTML, ten zůstává, akorát vlastně posouvá. Takže vidíte rozdíl v tom. A to vlastně rozdíl, jestli ten text napíšete v tom HTML, anebo jestli ho dáte přímo na to obrázku. Nejlepší je to nějak zkombinovat, a to ten obrázek bez textu asi, a to je nějaký text, ale těžko říct, záleží, jak se to udělá. To je tak všelijak. Další možností je nastavit, aby se u toho obrázku nastavila 100% výška. To znamená, aby se úplně rozsáhl přes celé to záhlaví, jak kdyby, nebo prostě přes ten horní rám na výšku. A šířka se dopočítala sama bez kreslení. Ale potom je tady takové prázdné místo a jak kdyby vypadalo to tak všelijak, ukážu. Tady ještě předělám, jo, tady vymažu asi rovnou. Vidíte, že používám nejprve jiné písmo, pojde tván, ale to normálně na stránce by nefungovalo, na jiném počítači, takže to je nevýhoda zase. Teď to smážnu na text, tam nepotřebujeme. A podívám se, jak teďka vypadá. Takže počkejte chvilku, až to načte.
A tady teďka vidíte příklad, když se výška nastaví přesně na 100%, to znamená na velikost vlastně toho záhlaví. A šířka se dopočítá podle toho, aby to nebylo nějak zdeformovaný, roztačený nebo nějak smysklý do stran, aby zůstal pořád ten poměr. Takže tady vidíte, že pokud byste to dělal takhle, chtěl by to ještě asi víc oříznout. Ale potom záleží, jaký máte poměr stran monitoru a jaký máte rozlišení, takže je to taky pokaždé jako jiný. A vidíte, jak se potom chová. Vlastně víceméně nějak extra zajímavě, protože vzhledem k tomu, že výška tady se nemění, že to je nastavená teďka na pevno, tak se to ani nějak extra nechová zajímavě, takže já tady předělám výšku na... dám v procentech. Tak. 30. A teďka uvidíte, co to bude dělat. Takže teďka najednou, když s tím budu hýbat, tak se to bude vlastně měnit i ta výška toho, protože bude teďka v procentech zabraná. Což ale podle mě úplně ta největší hovadina, protože potom určitě, že je tam malý rozlišení displeje, tak to může ta stránka vypadat nějak takhle. Což mi přijde opravdu hodně, hodně divný. Když třeba pak takhle to vypadá třeba dobře, jo, ale muselo by to být udělané nějak tak, aby tady nebyl vidět ten přechod, aby to prostě tady bylo něco, nějaký obrázek třeba a do bíla, aby tady nebylo vůbec nevadilo, ať tady jakkoliv místo. Je to asi nejlepší, jak se má předtím, že se dá 100% a 100%. Všude. Každopádně, aby tady nebyly ty posuvníky, tak je ještě nutné tam, nebo lepší, nebo no, asi nutné. Když se dá 100%, tak by to nemělo vadit, ale tak tam stejně ještě lepší dopsat tady tento příkaz. Tady ve trojce. Scrolling now. Tady tento příkaz pro frameu, do toho, u kterého chceme vypnout posuvníky. Tak tam dopsat tady tento příkaz. A potom tam vlastně se nebudou nikdy zobrazovat na stranách. Výchozí hodnota je auto, to znamená, že když to je hodně velké, jak se zobrazej, posuvníky jinak se nezobrazují a když tam dáte yes, tak to bylo pořád. Můžeme si tady zkusit jen tak z hecu změnit. Dáme tam yes. A vidíte, že teďka tady ty posuvníky jsou pořád. A to je právě, co tam být nesmí, takže tam musí dát ten příkaz scrolling ano. Další možnost, která mě teda přijde asi jako nejlepší, je vytvořit si takhle hodně tenký obrázek a nadpis dát úplně nalevo. A poté ji ukotvíme vlastně tu levou stranou a potom už se vlastně bude pouze odkrývat větší nebo menší část obrázku a nebude se nějak deformovat. A stránka musí být opravdu hodně, hodně širokou hlá, aby se odkrylo až za ten pravý okraj. Ve většině případech by to mělo vypadat hodně dobře. Se podívám, co vypadá. Tady vidíte, když tak v tom PSPadu tu stránku s rámama, index, tady je ta samotná s tím obrázkem, jenom výška 100%, nic víc. Tak. A když se podíváte, když budu měnit velikost, tak podle mě to vypadá asi vůbec nejlépe. To bude. Podívejte. Podle mého názoru je to vůbec nejlepší. Tady teda vidíte, když se ještě poměrově zmenšuje tady vlastně ten rám, že v procentech, tak ho se dám pevně ještě, abyste viděli rozdíl. Řekněme 150, zkusíme. A teď to bude pátkovat nějaký, tak bych to asi udělal já, nejspíš. Takže tady vidíte pevnou velikost, že se vůbec nemění výška toho záhlaví, takže akorát se vlastně odkrývá většinou menší část, což mě přijde jako vůbec asi nejlepší řešení. Ještě zkusíme jednu možnost, ale tohle je asi nejlepší, když to necháte vlastně zarovnat nalevo a aby se vlastně takhle voze odkrývá větší část obrázku, musí to tam být hodně tenký, hodně dlouhý, abyste se dostali za ten jeho pravý okraj, ale jinak to vlastně je dobrý. Na všech displejích, když zvětšíte, podle mě super. Akorát potom někdy ten nápis je malinko vlevo, ale to nemusíme nic, co nějak vadilo. Stejně i kdyby se uložil tomilo ten text, tady to máte takhle tenkou tu stránku, tak jste viděli, že tady ten text byl stejně všelijakém třeba část, tam byl celý, takže to je jedno. To je rozdíl není. A ještě zkusíme teda dát ho na prostředek, trošku jiným způsobem. Vidíte. Teďka si připravíme nějaký obrázek, který bude zase hodně do výšky.
a úplně nahoru v horním okraji napíšeme nadpis stránky. Opět v programu Photoscape. A nyní do HTML se můžete podívat na ten kód, na ten obrázek, to znamená, tady vidíte, šířka se nastaví na 100% a výška se dopočítá. A když se teďka podíváme na výsledný rám, jak to vypadá, tak výsledek podle mě názoru je taky hodně dobrý. Tentokrát je nadpis úplně uprostřed, není jak na straně. A vlastně obrázek by pokračoval někam sem dolů ještě, ne dolů, ale vlastně je zatím schovaný, takže není vidět. A když ho roztahujete, tak se ho odkrývá. Takže to je taky podle mě hodně dobré řešení. Akorát, když to zmenšíte do strany, tak vidíte, že to už není padá úplně jako záhlaví, že jako tady to. A právě proto bych tady toto dal v procentech a ne pevný ten rám. Teď si to udělá, ale jinak ani při normálních standardních těch to vypadá docela dobře. A trocha místa míň nebo víc pod tím nápisem tady, to je celkem jedno, pořád to vypadá dobře. Každopádně to bych vyřešil tady tím, že to dám napevno, teda v procentech, tak místo napevno. Na 30 třeba. Podíváme, co to udělá. Teď už to podle mého názoru bude úplně ideální. Jediný problém by opět nastal, pokud byste tu stránku dostali hodně do šířky, že by mohl kousek toho okraje textu zmizet ve spodu. Ale tak to by opravdu muselo být hodně do šířky. Ale pokud to v procentech, tak by to vlastně ani moc nevadilo. Pokud to zvětšujete i výšku zároveň trošku. Tak podívejte. Jo. Teďka je to podle mého názoru úplně suprový. Vidíte, takhle ten terén vypadá to prostě jako záhlaví, já myslím, že suprový. A když to hodně dáte k sobě nebo to, tak pořád to vypadá prostě. Takže to bude dobře. Takže podle mého názoru to je asi z nejlepších kódů a nepřípadně to, jak se to dává doleva. Já možná použijem doleva, jak se dává, nevím, ale to je asi nejlepší řešení, protože se to nedostahuje, nedeformuje, vypadá to asi nejlépe. Takže ještě jednou, obrázek potřebujete takto na výšku. A potom použijte pro ten rám, kde ten obrázek stačí použít tento kód do body. Nahrát obrázek a nastavit jeho šířku na 100% a výška už se dopočítá. A potom ho sem vložíte v tom rámu. Scrolling no je, aby se nezobrazovaly ty posuvníky, protože pokud používáte tuto metodu, ať už to, že to je hodně do šířky ten obrázek nebo hodně do výšky a neukazuje se celý, tak pokud tam toto nenapsali, tak tam objeví posuvníky, co tam být nemá. A potom, tohle je akorát, aby se, že jsem zablokoval, aby jsem dala měnit velikost tu rámu tím posouváním. A tady toto jsou pouze okraje, protože když to tam nedám, tak se tam objeví takové nepříliš hezké okraje, auto obrázku to úplně nehodí. Takže to je takové spíše kosmetické. Vidíte ty okraje, že to není úplně ideální, ale vidíte, jak to jde, je to taky problém. No, tak to je asi teda všechno k té grafice. Vidíte si několik způsobů, vyberte si, jak to uděláte. Já myslím, že všechny by měly být přípustné. Se neměl být žádný problém, pokud ani jeden z nich. A asi nejlepší na to je teda ten program Photoscape, což je nejjednodušší a do začátku si mě nesmění naučíte, i když samozřejmě o tom existují lepší programy. Takže v tom bych to vám asi doporučoval to udělat. A je teda asi všechno. A takže takhle udělat tu grafiku na pozadí. Další věcí, kterou máme na si připravit na další hodinu, je teda ještě vlastně výstřižky těch tabulek a grafů. Na to asi není žádný problém, otevřeme program výstřižky. A prostě uděláme výstřižek grafu. Možná bez toho popisku bych to vzal titulku, ale to je takhle jednou. Na co tam dám. Tak a uložíme. A to je tak to samé uděláme s grafem. Tak na to asi není žádný problém. Tak udělám prostě výstřižky grafu a tabule. A ty potom vložíte, to znamená, až to se hodí. Další věci máme připravit. Tady nějaké takové schéma webových stránek. A
Pak tam měla i strukturu. Nevím, jak to má být, panče to mi se neřekla. Hádám, většinou se struktura kreslí nějak takhle. Tak asi nějak takhle, udělat tu strukturu, popsat vlastně ty kapitoly a tak. A potom se tady nejspíš takhle, ale nevím, panče vám to mi se neřekla, takže pouze hádám, jak to máme mít. A potom si takhle nějak načrtnout, jak bychom chtěli, aby ty webové stránky vypadaly. Tady vidíte, tady toto je tak krásně udělané v tabulce, byla to úplně úžasně, jenom oproti nějakým odkazům, jako textovým, jak jsme dělali ve škole. Ale i toto se dá udělat vlastně na stejným principu, takže pokud chcete, příště vám o tom můžu říct víc a ukázat vám kód, jak to napsat, aby vlastně napíšete. A tady měl ten úvodní ten a tady teda je to záhlaví. A ještě si ukážeme, jak vytvořit konkrétně toto záhlaví, jestli se vám líbí, nebo prostě jako tak vytvořit svoje dané fotky. Takže půjdeme do menu, dáme novou fotku. Její barvu necháme asi, no budeme třeba červé. Takže v menu si dáme novou fotku. Jako pozadí bych tady použil asi normální červenou, kterou chceme. A teďka. Šířku zadáme, nevím, řekněme, to bylo nějak trošku ostatní použitelný 800, tak mohlo postačit. A výšku zadáme velkou, tak dám třeba, nechám si 2550 aspoň. A uděláme tu vlastně na výšku, když se dostává, tak se vlastně bude zvětšovat prostor pod tím. To je jedno prostor důvodu, aby pořád ty dva křížky byly na obou stranách. A co na vás? Tak. To bylo tak moc velký, ale on asi bude. Na záležitý objekt vybereme text, vložím textu. A teďka, jelikož tam všechno psané velkým písmem, akorát já to napsám menší, podle toho zadání, které jsem si připravil, tak to tak udělám. Ještě vložím dvakrát, asi použiju klasický Arial. Já opravdu hodně písem, protože ono to za velký písmo. Dělá ty grafiku. Jo, dobrý. Tak, tím už je to už. A nejprve vložím M-ko. Super, tam to velký velký na začátku, dal jsem si dva nápisy, tak dám jsem si tam k sobě, tam to hrnu. Takhle nějak, dobrý. A když to udělám ty křížky, jsou bílé, takže použiju tady tento, toto. Tady nastavím tu barvu, průhlednost chci, aby to bylo viditelné oba naplno. Aby to bylo nějak úhledné. A nějak takové velký řekneme. Teďka už se skopíruju. Takže mám 90 stupňů, nebo takhle přesně. Skopíruji sem. Tak, a mám to přesně podle papíru. A mohli jste to mít i orámovaný, jak máte. To pokud byste tam chtěli ještě možná nějaký obrázek. Nevím, že byste tam něco chtěli. Nějaký obrázek, stáhnete se třeba z internetu, z Google, tak samozřejmě ideální je, pokud máte průhledný, to znamená, že jste nějaké ty čtverečky. To znamená, že má průhlednost dvě. Podíváme. Tady se na ploše. Myslím, že to použiju. Takže tady mám na poště nějaký obrázek, tak tam takhle hodíme, ne, že to úplně tematicky hodilo, ale to je teď úplně burc. Takže obrázky vložíte tady tímto. Mám tady změnit velikost, všechno. Můžete i krásně zprůhlednit, takže by se dal dát třeba takhle nějak přes to. To bylo tematicky. A zprůhledníme. A tady to prostě nebo jakkoliv jak chcem. Není s tím žádný problém, takže obrázky se vkládejte přes toto a dáte toto. Nebo potom můžete sem vložit nějaký už skriptů, jak vidíte, jak tady celá sada. A jo, jako dají se použít dost často docela hezky tomu působit, záleží co vyberete. Ale to mě taky se dá použít. Záleží co děláte za projekt. A teďka pozor, když tady máme, když tady přesahuje, třeba tady ten čas, tak když to potom sloučíte, nebo to se ukládáte, to je jedno. Tak objevíte toto dialogové okno. Pokud dáte toto, tak ono to tu fotku zvětší, tak aby se vám nic neořezalo, ale přidá to bílé místa.
se přiblížíme, vidíte, že to není nic. Zcela tady máte bílé místo, což mi nechcem. Takže až to budete ukládat, dáte toto a dáte kombinovat. On to vlastně ořízne ty přesahující objekty. Dívejte, tady nahoře to vám ořízli, jak to přesahovalo. Takže já myslím, že super, vy takhle můžete až se dá použít jako úvodní tato webové stránce. Jinak můžete dát tady zkoumat, jsou tady bubliny jako pro postavy, kdyby se třeba říká, no podobně prostě nějak prostě bublina klasická komiksová. Můžete tady přidávat i různý jiný tvary, tady toto jsou bez výplně, tady to jsou zvýplní. A pak je spoustu možností, tady to je spíš jenom pro fotek. Potom tady máte velké množství filtrů, třeba krabici vypadá docela hezky, ale jak to je pro hodně. Tady u toho to je takový zvláštní. Zvláštní to je. No ale jak to je pro hodně. S tím se můžete hrát celý dny, kdybyste chtěli třeba i fotky upravovat a podobně. A jsou krásné filmové efekty, dodat takový jakože filmový vzhled. Tohle na fotkách, které vypadá to zvlášť zajímavě. Je to třeba není až tak úplně ono. A už to mění barvy trošku, no tak to hodně dobře, to ukážu. Tak dokládat. Kam rychlosti. Na fotce, různě. Na selfiečka a podobně, až se na to úplně dokonale hodí. Tyhle filmové filtry. Vidíte, konání s tím mluvím. Rozhodně stojí za to si s tím pohrát, vidíte, je tohle ideální ne, na fotku se selfiečkem, tak je trošku retro styl. Nápis k tomu můžete dát cokoliv i na úpravu vlastních fotek, takže rozhodně do začátku to není špatný program Photoscape, takže pokud potřebujete. A ta grafika na pozadí se taky dá krásně udělat, jak jste viděli. To je teda asi všechno, takže takhle si můžeme vytvořit tu grafiku na pozadí. Takže do záhlavy ta grafika, potom na A4 to schéma a výstřižky. Tyto tři věci na pátek mají být připravené. Zbytek budeme dělat nějak v hodinách a nějak prostě v budoucnu. Takže pokud vám to nějak pomohlo, tak určitě mi dejte vidět lajkem, komentářem, já se pro to rozhodnu, jestli dám dělat další díly, jestli potřebujete. Tak to je asi všechno. Opravdu s tím návrhem se nebojte si trošku vyhrát. Je to hodně důležité. A nebojte se opravdu dělat, co je to tak, aby se vám to líbilo, pokud teda vám na té práci trošku záleží. A neřešte, jak to potom naprogramujete nebo jak to uděláte, ale co vám to líbí, ten návrh. Protože ta grafika, tam jsou vlastně neomezené možnosti. Pokud budete potřebovat, zajděte, jak vám poradím, jak něco na tom podle toho návrhu udělat potom v počítači, kdybyste se nevěděli rady. Ale jinak, co se týká grafického rozložení, tak tam vlastně nejste nějak moc omezení, tak si to vyhrajte, ať to vypadá dobře, že to potom hodně udělat tomu výslednému vzhledu té stránky. Takže to je asi všechno. Doufám, že jste pomohl a teďka mi tady dovolte takovou malinkatou vsuvku nebo takovou, co s tím vůbec nesouvisí, ale prostě já se s váma musím podělit. Tak to už teda je všechno, jak kdyby pro ohledně té ročníkové práce a pokud měl to ještě chvilinku, tak bych vám chtěl ještě něco říct. Stáhl jsem si nový prohlížeč, jmenuje se Vivaldi, už jen ten název, jestli víte, kdo byl Vivaldi, určitě jo. Mě tak jako s ním spojený asi nejznámější je čtveroroční období. Prostě už jen ten název je krásný a prostě ten prohlížeč je úplně úžasný, já jsem se ho hned zamiloval jako tvůrce opery. A jeho takovým hlavním sloganem je prostě, že to prohlížeč, který se vám přizpůsobí, aby se museli přizpůsobovat v jemu. A je prostě úplně opravdu úžasný. Takhle vypadá nějak, když zapnete. A ještě když zapnete pro opery, protože vyberete sem všechno, obrázek na pozadí, všechno. Já tady ukážu, třeba půjdu někam. Můžete tady mít i několik stranek s záložkama, se mi tak líbí. Rychlostí je na tom podobně jako Chrome a podobné, protože je taky postavený na jádru Chromium. Takže rychlostí je s nima srovnatelný, není ani nějak rychlejší, nějak malejší. Podporuje i rozšíření pro Chrome. Má adblocker nějaké věci. A jako zajímavost mění svou barvu podle té stránky, kterou načítáte. Každopádně ukážu nastavení, jaké tady lze nastavovat. Jinak vidíte náhledy stránek, prostě všechno. Se do nastavení.
teďka vidíte to nastavení. Tak tady si můžete ušetřit, kde máte ty listy, ty záložky. Já tam třeba teďka dole, buď ten klasicky nahoře, jako v každém prohlížeči. Vidíte, máte krásné náhledy. Nebo co se mi hodně líbí, můžete mít třeba ty listy napravo. Můžete si u nich zapnout náhled. Máte takové krásné náhledy. Malinko roztáhnout. A vypadá to pro mě úplně suprově, když máte širokouhlý monitor, tak to není vůbec špatné řešení. Vidíte, jaké krásné náhledy. To všechno možné. Ono tak bere barvu tady tohoto. To bere z těch stránek, na kterých jste. Je to mění barva kameleon. A opravdu velké množství věcí tady úžasných, třeba když sloučím nějaké dva listy do sebe. A můžu to opravdu říkat tu rychlost, normálně je to rychlejší, ale tady prostě jak natáčím zároveň, tak ono to čistě malý. Mám tady ještě program zapnutý. Tak, teďka se nám sloučil jak pod jeden list, tak to takhle si skupit. Připínat je můžete. A taky tak, teďka můžete zapnout toto a dát si, že máte dvě stránky vedle sebe otevřený, což mi přijde úplně jako superová věc. Uměl to tady ten můj prohlížeč, co jsem tvořil jednou, ale to jsou prohlížeč, máte řádný listy, třeba YouTube, třeba Facebook, nebo cokoliv, máte prostě dvě stránky vedle sebe. Můžete dát různě nad sebe a prostě všelijak. Ale to tam jsem prostě prvý prohlížeč, já jsem si měl nadšený. Vidíte tady i velikost třeba stránek, kdy se načítají, kolik vám zbývá, tak je to prostě úplně super. Takže zkuste.